Tak ahoj, já jsem David a programuju frameworky. A teďka vám něco povím, abych řekl teda pravdu, ten název je trošku nadnesený, jako já to mám spíš tak, že se něco chystá stále, takže můžete být v klidu. A já vám budu povídat o věcech, které jsem začal třeba programovat, ale nenaprogramoval a do toho frameworku se vlastně nikdy nedostali. Takže já vlastně vždycky, když jsem mluvil o nete, tak jsem představoval nějaký novinky. Ale teďka budu mluvit o věcech, které v tom nete nejsou a ani nikdy nebyly a dost možná ani nikdy jako vůbec nebudou, což je takový strašně zvláštní koncept přednášek, možná by se to mohlo nějak chytnout. Vlastně existuje, já nevím, jestli znáte tady ten pojem vaporware, to je označení pro software, většinou nebo může to být i hardware, který byl jako představen, o kterém se hodně mluvilo, ale vlastně nikdy oficiálně nevyšel. A u mě je ta spíš situace taková, ale to určitě znáte jako ze života taky, že vás napadne nějaký skvělý nápad, začnete ten nápad programovat a zjistíte, že za prvé, možná to nebylo tak jednoduché, jak jste si mysleli úplně na začátku, nebo že jste narazili na nějaký zásadní problém, to znamená, že se ta věc dala řešit dvěma různými způsoby, což je průser, protože nevíte, kterou cestou se vydat, nebo jste nevěděli, jak tu věc pojmenovat, prostě stala se nějaká věc, kde jste se zasekli, vytvořili jste branch, větev k tomu, a s tím, že protože jde o zásadní feature, tak se k ní někdy vrátíte. A já takhle jsem zjistil, že mám ve svých repozitářích, jakože to je skutečně taková procházka mezi starými větvemi. Já tady mám fotku, jak vypadá seznam větví v Laté. A tady je jako celkem důležitý, že Laté jsem vlastně před nějakým rokem vyšla verze 3, která úplně zahodila to, co bylo předtím, tak já jsem taky zahodil všechny ty staré větve, jenom pokud tam bylo něco extrémně zajímavého, jsem to prošel. Ale stejně už mám tam tady tenhle ten počet větví, kde jsou nějaké rozpracované věci, které jsem ještě nedotáhl z nejrůznějších důvodů. A já tady vlastně budu mluvit dneska o těch věcech, které jsem nedotáhl. A vlastně bych byl rád, kdybyste mě jako úplně narovil. Tam budou věci, které jsou úplná kravina, ale budou tam věci, u kterých si říkám, do prkínka, proč jsem to nedotáhl. To je jako strašná škoda. Jo? A jsou tam věci, kde opravdu jako nevím. A byl bych docela rád, když k tomu třeba jako zakřičíte, jo, to je kravina, nebo jo, to by se hodilo, nějakou reakci, když to uslyšíte. Dobře, když teda půjdeme přes ten vaporware, tak jedno takový téma s tím související, tak jsou middleware v nete. Protože middleware je vlastně feature, která byla ohlášená. Já tady mám celý rok 2019, takže 2019 jsem na tom začal docela intenzivně pracovat. Tady jsem si domluvil s nějakýma klukama, který to používají, že prostě to společně vymyslíme, vyvineme. A zeptám se, používáte někdo nějaký middleware? Pracujete s tím? Docela dost. To je ten PSR 15, tuším, nějaký ten interface. Jenom v podstatě ve stručnosti jde o to, že ten požadavek zpracování toho požadavku se rozdělí do nějakých úkol, který u částí aplikací, které jsou do své vnořené. Takže vždycky nějaká ta jednotka dokáže pozměnit vstup a následně pozměnit výstup a vždycky zavolá tu další v řadě, takže vnořenou dovnitř. Mně se na tom určitý věci zdály trošku divný, především to, že tam ten server request interface, já používám interface, který je u toho PSR 15, takže tam se vlastně nějaký proměny a takovéhle věci přenáší přes pole atributů. To znamená, je tam nějaký univerzální pole attributes a je to vlastně nějaký slovník nebo nějaký pole a to je přesně něco, čemu se snažím vlastně jako naprosto vyhýbat, jo? Že pod nějakými klíčemi máte nějaký mixed hodnoty. Ještě tím, že by se tam používali interfejsy, které jsou přímo z PSR 15, tak to znamená, že oni prostě jsou zastaralí, nemají normálně type hinty, ani pro parametry, ani návratový. Nadpad do toho tyhle interfejsy by vlastně z mého pohledu byl strašný krok zpátky. A jelikož je tam ten rok 2019, teď je rok 23, jo, takže je to 4 roky, tak 4 roky. Tak já vlastně nevím, jako jestli to tam fakt jako chybí, nebo ne.
a jestli je potřeba, aby to implementovalo fakt to PSR nebo není. Ale jelikož vždycky, když jako občas někdo zeptá, budou tam ty middlewary a já řeknu jo a OK, a nikdo neříká, tyjo, jako fakt to potřebujeme, tak já vlastně vůbec nevím, jestli to jako řešíte moje. Já třeba, když jsem dělal teďka takový průzkum lehký, tak jsem zjistil, že když jsem si našel všechny tady tyhle ty různý weby, různý repozitáře, middlewares a tak, tak vlastně všechno je to vždycky takový jako poslední commit před 7 lety. Že to nadšení, jaký kolem toho bude, tak podle mě jako z velký míry pochcípalo. A bylo by asi docela dobrý si teda udělat analýzu, jestli která část toho je, nebo byl hype a co z toho je užitečný. Takže když tady budete potom, tak si myslím, že to bylo téma, který bych rád jako probral. Protože on je fakt jako docela dobrý se vyhýbat hypeů. Já musím říct, když jsem takhle procházel ty staré větve, tak tam jsou věci, které jsem třeba tehdy nevěděl, jak vyřešit. A zpětně jsem třeba strašně rád, že jsem je neudělal, protože by to byla hrozná blbost. No. A taky jsou tam věci, které tehdy moc vyřešit nešly, ale tím, že PHP sama o sobě se výrazně pozměnilo, přišly věci jako atributy nebo pojmenované parametry, tak najednou ty stejné věci se řeší výrazně jednodušeji. A zároveň jsou tam i jako, jak jsem říkal, věci, u kterých poměrně dost litu, ale jsou tam taky věci, které se vyřešily sami. Prostě se vyřešili tím, že se ukázalo, že člověk moc nepotřebuje. A říkám, u těch middlewareů nevím, jak to, kam to zapracovat a jsme rád, že tady je tolik lidí, že to můžeme probrat. Ona totiž jedna z věcí, kterou, kdybych chtěl použít ty middlewary na to PSR 15, tak tam je potřeba vlastně přidělat ty HTTP requesty, aby byly s ním kompatibilní. Což jako v podstatě není nic složitýho, protože třeba ten request, který je přímo v nete, tak to je úplně triviální obálka na data. To vypadá prostě nějak takhle, jenom se tam v konstruktoru předají všechny ty data a potom se ty data vrací, je to nemutabilní třída a s tím, že samozřejmě jsou tam určitý jako rozdíly, že ten interface PSR-kovej musel by se trošku upravit. Některé věci byly nepříjemné, protože by tam jednoznačně vznikly nekompatibility, ale prostě bylo by to teoreticky možné. Já tady tohle ukazuju z toho důvodu, že si říkám, že ve chvíli, kdy člověk má třídu, která vlastně nedělá vůbec nic, jenom vrací data, tak jestli jako je fakt nutný u té třídy vytvářet i ten interface, který nedělá taky vůbec nic, jestli se to nedá používat jako bázová třída, protože samozřejmě součástí nějakého dlouhodobého plánu je odstranit ty ička u interfejsu. A zrovna tady je to trošku problém, protože ta jediná třída, která se tam používá, se jmenuje jako ten interface. A ve chvíli, kdy máte jednu jedinou třídu a nenapadá vás další implementace, tak vlastně to jako nedává úplně smysl ten interface tam držet. Ale to, že to nenapadá mě, jiná implementace neznamená, že třeba vy úplně běžně ty implementace nepoužíváte. A to bych vlastně taky potřeboval vědět. Ovšem, tím se dostávám k té jedné větvi, kterou jsem tam takhle našel, která je tam asi 5 let. Tak trošku jiná situace je u response, protože ten response dělá to, že hned odesílá všechny hlavičky a všechny data. A tady mám zase 2016, takže to už je, teď nemám kalkulačku, ale už je to docela dlouho. A prostě já jsem to začal předělávat, aby to fungovalo tak, že ta třída to taky jenom ukládá, ty hlavičky, a teprve ve chvíli, nějakou chvíli se to odešla. A vlastně důvod, proč to není vyřešené a proč jsem našel tam několik různých větví, tak je to, že velká otázka, jak to řešit. Jo? Tak buď to teda skutečně bude jedna třída, která ty data jenom sbírá, a potom tam bude nějaký response emitter, který bude mít metodu send, přidá se ten response a on to odešle do toho prohlížeče. Nebo se to dá udělat tak, že přímo v tom response bude prostě nějaká metoda send, která odešle všechny ty hlavičky. Nebo se dají udělat třídy. Dá se udělat třída, která je emitující response, a pak se dá udělat druhá třída, kterou je jako těžko vymyslet, jako vlastně pojmenovat, aby se to nejmenovalo neemitující response. Což už zase přesně jako důvod, kde se zaseknete. Prostě nevíte, jak to pojmenovat a konec. Takže já mám takové tři větve z toho 2016, který tohle to řeší. A říkal jsem si, tyjo, vlastně nevím úplně, kterou cestou se vydat.
Takže zase je tu věc, která nete není. Já jsem říkal, já jsem sferoval, že to bude takové divné, že to budou říkat o věc, které tam nejsou. Ale my jsme zapomněli na to, že byste říkali u každé té věci, jestli to chcete nebo ne. Tak já se trošku vrátím k těm middlewareům. Chcete tam ty middlewary? Ano. A zkuste jenom přihlásit se, kdo jo. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm. A kdo ne? Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest. To je hodně vyrovné. A zkusím si, co chtějí. Chtěli by tam z nějakého důvodu, aby to bylo přidělané na tu PSR 15, nebo 7, nebo kolikátka tam je, jo nebo ne? Kdo jo? Jeden jo, a kdo ne? Super. Já jsem chtěl říct, a skutečně chcete, aby to bylo přiděláno na ty špatné interfejsy zastaralé, co nemají ty dat. Ale nebylo to potřeba. Nehlasuji, já se hlásím. Já mám dotaz. Proč? Jakoby ty, co by to třeba chtěli, tak jakoby proč by to měli chtít vlastně? Hele, to je přesně tu stejnou otázku mám taky. Ale není já jsem to asi z původních 200 slidů zkrátil hodně, když jsem zjistil, že to má půl hodiny, takže já čekám, že si o tom povykládáme později. Předpokládám, že tady ten respons, který neosílá hlavičky, zejména z důvodu testování a jako ze spousty důvodů by bylo fakt jako super. Na to se asi ptát nebudu, ten chci dotáhnout, ale nevím úplně, kterou cestou jít, takže zase tohle téma, já to třeba tohle téma můžu otevřít na fóru, ale já mám tu zkušenost, že když to byli otevřu na fóru, tak většinou jako se k tomu ozve se jeden člověk, co řekne, že to je kravina, potom Miloš tomu napíše dlouhý post a moc ta diskuse tam nejde, takže bych nějak potřeboval nějaký diskusní kanál. Já jsem zároveň i v těch větvích našel takové věci, že tam bylo jako response factory. Dali jste response factory from URL a ono to stáhlo stránku a vyrobilo s ní ten objekt response. Nebo přes string šlo vyrobit, jako fakt to bylo, fakt, jako kolikrát člověk najde hodně zajímavé věci. Repositories application, to je jako neuvěřitelný zdroj větví. Tam fakt jako se brodíte starýma větvema. A je furt jako postupně rebaseu, takže ono to nějak funguje. Já jsem tam našel, a to je věc, kterou neumím přesně odhadnout, ale bude hrozně stará, že jsem tam implementoval něco, co vypadá zhruba takhle, že si, když voláte kontrol, tak si tam můžete vytvořit nějaký blok a tímto způsobem ty bloky můžete vložit do šablony. Takže ona se zavolá normálně, ta metoda render, ale už v tom template jsou nahozeny nějaký alternativní bloky, které tam dáte. Ale tehdy tam byl nějaký problém, a já už nevím jaký, že jsem to neimplementoval. Dneska je tam problém, že v dnešním latéčku nemůže být makrokontrol zároveň párové i nepárové. Takže by se to muselo jmenovat jinak. Zatám se, je to věc, která by se vám jako reálně hodila někomu? Není tolik už nějak vyřešený teďka jako vlastně v latéčku. No můžeš embed, můžeš používat embed, ale přímo jako ne, ale to do šablony, ale není to přímo do kontrol. Jo, se mě by dávalo smysl takhle mít možnost vlastně definovat vlastní šablonu pro ten kontrol, aniž by bylo potřeba definovat vlastně teda nějaký soubor, který jinými slovy, že tento vnitřek by byl vlastně ekvivalentem souboru pro šablonu, která by byla předána. Pak ano, pak by to mohlo dávat smysl. Tento vnitřek by byl ekvivalentem template latte pro ten kontrol, že by se vlastně to nehledalo nějaký nový lattečko, ale... Jasně, ale jako pozměnit jeden blok není potřeba. Super, můžu to, nebo ano? Já se zeptám, nebyl tam problém s použitím multi jakoby komponent, jako nějaký multi, který používal víc komponent, že tam by vlastně dělal... No tam šlo o to, že to dáváš přímo do konkrétní kontrol. Voláš render metodu a tam do té šablony si jako podhodíš nějaký své bloky. Tak dobrý, můžeme dál. Tohle to je věc, kterou strašně moc jako lidi říkají, to bylo super, kdybych přímo z konfiguračního souboru mohl vložit proměnné do šablony. Bylo by to rychlé, jednoduché a tak. Mně se na tom prostě nelíbí to slovo globální a nelíbí se mi ta vzdálenost, že prostě najednou máte šablonu a v té proměně, ty šablony jsou proměnné, které se nastavují někde na nějakým konfiguračním souboru. Ale OK,
Hodilo by se vám tady tohleto? Já to už nepůjdu. Expedilu si prostě relate faktory. No, už to děláme. No. Jasně. Ale tam se takhle, není to feature, kterou byste, pojďme dál. Našel se tam několik variant cacheovaných, jako metoda link, která nějakým způsobem řeší cacheování. Ale nikdy prostě vyřešit obecně strašně velký problém. Zvlášť kvůli tomu, že prostě PHP má ten jepičí život. Takže vy cokoliv, jako málo kdy se stane, že na jedné stránce vytváříte stejný odkaz dvakrát. Takže vždycky ty odkazy se trošku liší. To cacheování by muselo počítat s tím, že tam je nějaký IDčko, který se mění a to je hrozně těžký udělat univerzálně. Takže ve finále to cacheování trošku spíš jako brzdilo. Ale těch jsem tam našel řešení několik. Našel jsem tam persistentní parametry v sessions, který teďka není tak starý, takže dokonce to používal tady ten zápis, že byste si jako u zápisu persistent mohl říct, že to nebude v URL a bude v sessioně. A já vůbec nevím, asi jsem to neudělal, nikam neposunul, protože vůbec nevím, jestli je to k něčemu dobré. Takže se ptám, připadá vám, že je to k něčemu dobré? Že vlastně tím, že to je v URL, tak je to vlastně potenciální vektor útoku, kde já vlastně očekávám u parametru, že je bool, ale někdo mi tam vlastně může postrčit string, pak to spadne, což vede k logování a tak dále a tak dále. Když by to vlastně bylo v sešně, tedy nebylo by to potom vektor útoku, že jo? No, tam spíš je o to, že jsou situace, kdy chci, aby to bylo v URL, jako za každou cenu, protože jsou to dva různý obsahy, které se mají různě indexovat a jsou situace, kde je to jedno. Já jsem tady použil jako dark mode, ale dark mode o tom nemusí PHP vůbec vědět. Jo. Taky si nejsem jistý, jestli je to úplně užitečný. Potom taková věc, která podle mě je užitečná a já vlastně vůbec nevím, proč to tam není, je něco, že chcete u akce třeba jako definovat, z kterých metod HTTP se tam dá přistoupit. Ony tyhle ty věci se dají vlastně strašně jednoduše řešit tak, že vždycky je tam vstupní, jinak je tam metoda, nějaký check permissions nebo něco takového, kterým jako vlastně všechno očekujete, ale říkal jsem si, že by bylo dobrý, kdyby prostě na to mohla existovat nějaká jednoduchá anotace. Byť teda u těch atributů je problém v tom, že pokud se uděláte v atributu překlad, tak to není chyba. Jo, atribut nemusí nutně existovat. Takže by tam musela být nějaká kontrola, zřejmě, jako, že používáte pouze existující atributy, aby to bylo bezpečný. Takže není to asi tím pádem to není tak úplně jednoduchý, proto tam není. Zároveň by to bylo možné třeba nastavit na celý ten presenter, s tím, že případně potom u akci by šlo povolit trošku něco jiného. Ano. Můžu jenom komentář, nebylo by lepší tam dát jako vysloveně pole těch povolených metod, než tam dávat metodový tečka true false. A to bude méně ukázané. Hele, to je úplně možný a to jsou přesně ty důvody, proč to taky jako skončilo nějaký větvy. Protože jsem si řekl, hele, já to tak nebo tak, na to teď nemám čas. Dobře, a o 3 roky později tady, jo, je to dost možný. Já jsem to chtěl ještě trochu přibrzdit, no. Ano, díky. Právě, že už to třeba jako vypadá pomalu, jako že jo, budeš mít v routeru, něco budeš mít prezentéru, ale teďka najednou máš na dvou místech definovaný, že je tam nějaká routa a že jako vlastně tam, že to má být post. Že vlastně už to začíná být jako dvojsečný, máš na dvou místech vlastně pravdu. A právě to už by jako svádělo k tomu, že tady vlastně byl, jak to má symfony, jako post nebo ty routery. Taky definuješ symfony jako na dvou místech můžeš. Jo, ale nemusíš, máš jako výběr. Ale máš taky výběr. No, zatím nemáš, zatím bych to neviděl. No, tady jde o to, že ty nevíš, kterou routu se tam dostane. No. Tam můžou být jako různý univerzální routy a tak. Ale víš, že se dostane sem, jo. Takže ta bezpečnost by měla být definována spíš tady na tomto místě. Teda ještě jako existuje takzvaný forward, jako metody, kterým se dá dostat pouze, když se k ním nějakým způsobem forwardnete, nebo prostě nesmí jít určitou, třeba budu renderovat nějaký produkt a zjistím, že produkt neexistuje, tak zobrazím šablonu s neexistujícím produktem, ale nemělo by to jít vyvolat automaticky, že dám jako do akce neexistující produkt. Což samozřejmě vede k tématu, jo, tam ještě to jsem našel, tyjo, tam byl
je to commit, mám tady rok a myslím, že to bylo tak 3-4 roky starý. A docela jako rozpracovaný, nějaký redirect panel. Ale já jsem vlastně nepochopil, k čemu to je. To možná vím, tam nejde skopírovat, tam nejde normálně v routeru, nejde skopírovat jako odkaz, jako ty napsat, nejde skopírovat prostě modul, dvojtečka, action, nejde skopírovat. Nevím proč. Když se to snaží skopírovat, tak to prostě... Jako z panelu. Prosím? Jako z panelu. No. Ale to byl úplně nový panel. Tam byl úplně nový, jako... Tak možná to bylo v tom vyřešený. No a potom samozřejmě jako téma, který teda řeším už hodně dlouho a přesně takový vždycky jako narazím na situaci, kdy to ustrne a to jsou tady ty single action presentery. Zase je to věc, která by se dala poměry, protože já jsem si říkal, OK, bylo by dobrý vzít presentera jako takový jako třídu, že je prostě ten multi action a udělat jako single presenter, nebo nazvat to nějak tak, nebo něco. A když si říkáte OK, a je fakt jako lepší cesta do toho jít tak, že budou dva základní presentery. Nebo je lepší to prostě udělat nějakým, ale pokud uděláme něco takového jako single action, protože takhle, k čemu je to dobrý? Je to dobrý k tomu, aby člověk viděl, že je prostě jednoduchý, jednosměrný flow v rámci toho presenteru, že není možné jít jinou cestu, protože člověk dost často, když píše ten presenter, píšete tam nějaký komponenty, tak si představíte vždycky tu jednu cestu, kterou to projde, ale uvažuje nad tím, že tam může taky být zobrazené, jak třeba někdo může otevřít akci, která tam třeba není, povede to ke 400 čtverce, zároveň přitom načne nějakou komponentu pomocí toho, že do URL dají parametry, tak je docela dobrý tohleto prostě svést jednou cestou. Já bych řekl asi, že jednodušší cesta je prostě použít ty atributy, že to je prostě taková celkem jejich doména. A teď je otázka, jako jestli, protože mám tady single action, ale já taky často chci být v situaci, kdy mám prostě jenom dvě akce. A chci, aby byly jenom ty dvě akce. To znamená, vlastně bych chtěl, aby to fungovalo tak, že člověk může jít touhletou cestou nebo touhletou cestou, ale nemůže žádnou jinou. Takže to nebude takový ten presenter, který automaticky renderuje jakékoliv šablony, když tam otvírá jinou akci a byl tímto způsobem omezený. Taktéž třeba, když vytvářím komponentu, tak chci mít nějakou možnost omezit, ve který komponentě to může být použito. Teď samozřejmě to vede i takový otázce, jestli by třeba nebylo dobrý tyhle ty anotace nějak jako spojit, aby tam nebylo jako mrak anotací, prostě nějak chytře to vymyslet. A přesně tahle ta otázka jako způsobila, že to už pár let leží v nějakým vlákně. Ano? Kdysi dávno měl právě v Czech Annotations vlastně takovou implementaci, která kontrolovala vlastně, jestli jako uživatel je přihlášený. Ano. Oprávnění. My jsme to teda v aplikaci hrozně používali, měli rádi, teď máme problém, že to je zrušený. Nicméně právě v tom Czech Permissions, nebo jak se ta funkce by vlastně mohla být vlastně mechanismus, který by prošel ty anotace, jestli splnil nějaké rozhraní a bylo by vlastně jakoby jedna spojená metoda, která by checkovala vlastně Czech Permission True False. Přesně. A její implementace by potom už byla jenom už těch, si to kdo uznal. Jo, přesně tak. To si myslím, že by tam bylo fajn, že by to nebylo blokující, protože upřímně to jméno bylo skvělý a dneska ho nesmím používat, protože tam je vlastně, že jo, deprecated a aby se dalo odstražit. Jo. No, tam byl tiež problém, že to bylo na těch PHP dots anotacích a na to prostě nebyl žádný standard. Problém s parsováním ze vším všudy. A když člověk řeší jako otázku bezpečnosti, tak by to neměl nechávat na něčem, co jako je úplně nejisté. A ty atributy právě do toho jistého omezení, jak jsem říkal, že můžete použít neexistující atribut, což je stále hrozně jednoduše. Prostě skopírujete kód, zapomenete na klauzury use a v tu chvíli vytváříte neexistující anotaci. Takže tam by musel být nějaký mechanismus, který třeba zakáže u presenteru používat neexistující anotace. Když na takovou narazí, tak napíše chybu. Třeba pomocí ChatGPT poradí, jak tu chybu opravit. Chtěl jsem tam prostě dostat nějak tu umělou inteligenci.
Tady si má jedno prezenterovýma, jedno akčníma prezenterama. Souvisí taková věc, že prostě, když mám prezenter, který má prostě jednu akci, nebo obráceně, když mám prezenter, který má více akcí v samostatným adresáři, tak potřebuji v obou těchto případech prostě nějak jinak trošku dohledávat šablony. Takže u toho jednoakčního nechci, aby šel do slovky templates, je jeden soubor, a u toho víceakčního, který je v samostatné složce, zase nepotřebuji, aby se v těch templatech duplikoval název prezenteru. A třeba ani nemusím chtít, aby to bylo ve složce templates. Samozřejmě tohle to všechno jde vyřešit tak, že si člověk přepíše tu metodu format template files. No a já jsem to měl rozpracované tak, že by to vlastně mohl dělat template loader, což je přímo potomek toho loadera zlatéčka, což by bylo jako poměrně zajímavý, ale pak jsem si uvědomil, že vlastně je těžký řešit, protože ten loader, to latéčko je stejné pro celou aplikaci. A já potom by se to blbě řešilo, když můžete mít třeba jeden modul, který to dělá trošku jinak, druhý modul, který to dělá trošku jinak, že vlastně ve finále to přepisování té metody format template files je ve finále asi jako nejjednouší cesta. Tak se zase zeptám, je to nejjednouší cesta, nebo mám zkusit hledat nějakou další? Vypadá to, že to je nejjednouší cesta, a půjdeme dál. Hej, tohle to je téma, který tam mám vyřešený, je to od roku 2016, mám to tam vyřešené několikrát, bylo tam na to několik větví, tak jsem vždycky zřejmě zapomněl, že jsem to řešil, a pak jsem to začal řešit pod jiným názvem. A v podstatě jde o to, že máme určitý cíle, na který se člověk přesměrovává a tak. Takže já chci se přesměrovat na homepage, což může být nějaký prezentér v nějakým modulu. Po přihlášení se chci přesměrovat na nějakou stránku, na kterou se přihlášovávám po přihlášení. Potom mám nějaký prezentér někde, který řeší přihlášení a tak. Takže by bylo vlastně super místo toho, abych vždycky musel uvádět přímo tu adresu toho prezenteru, tak kdyby existoval nějaký aliasy nebo nějaký cíle, že bych jenom řekl, hele, já chci jít na homepage. A vlastně by to fungovalo ideálně tak, aby tam bylo napovídání, takže by se na to udělali vlastně takový konstanty. Takže při tom redirectu nebo při tom linku by se dala konstanta, přímo v tom routeru by mohla existovat konstanta. Vlastně jiná věc je, jak to vyřešit v tom latéčku, protože v tom latéčku teď je už nějaký plugin, ale dřív žádný plugin nebyl, takže používání tříd a konstant bylo spíš jako nepříjemný. Takže mě nebylo jasný, jakou na to použít syntax, jestli, myslím, v Twigu je nějaký to, nějaká vlnovka se tam na něco, vlnovka něco, to nějaký namespace, nebo možná se to z něčím datu, a, nebo něco, já fakt úplně nevím. A to byl asi důvod, proč to tady jako skončilo, nebo vždycky to skončilo nějaký větvy, ale myslím si, že tohle by byla dobrá věc na dotažení. Tak se zeptám, bylo by to dobrý tohle nějakým způsobem dotáhnout? Hodilo by se vám to? Jo. Jo, tak aspoň něco. Tak. Hele, Vlatem, jak jsme na tom zasově už nepřitahujeme do... Basket skončil, ale... Basket skončil, tak já budu velmi rychlý. Vlatečku, věc, kterou několik větví a prostě stále dotažená je kontrola přes PHP stan. Protože ono to není vůbec tak jednoduchý, když to fakt jako se na tím zamyslíte, jako když jako vytvořit naivní implementaci je fakt strašně easy. Ale udělat to tak, jak to funguje, vzhledem k tomu, jak tam se strašně zvláštně přidávají proměny, je věc, na který člověk si vyláme velmi rychle zuby a zjistí, že vlastně potřebuje trošku možná změnit flow těch proměných, a tedy, že přesto má úplně jako kolosální úkol. Loader z namespace. Má to řešit takovou tu věc, aby prostě jste nemuseli tam dělat jako tečka, tečka, lomeno a nějaký to dohledávání, takže použít na to nějakou syntax. Jo? Byl tam návrh, že by se to psalo právě tou vlnovkou, a to vlnovka widgets by se zmínilo za nějakou reálnou cestu, nebo widget dvojtečka, kdyby se to zmínilo. Mně to vždycky připadlo jako trošku, že to je vlastně věc, která se velmi jednoduše vyřeší tím, že tam dám proměnou widget. Globální. A která by se dala jako globální. Přesně tak. Ale ono je jako globální a globální, jo. Globální tam, kde chci. A takže nikdy jako... taky jako nedotažená věc, která je tam několika, dokonce nějaký pull requestek, to existuje.
Na tohle jsem dlouho čekal, protože aby mohly fungovat takové věci, jako třeba konkrétně jako ten N for each a zároveň N else a tak, tak bylo potřeba mít Latte 3, protože to v dvojice nešlo. Latte 3 už ani nějaký rok je, nebo je rok a něco, asi tak spíš asi rok a něco. Ale stejně jako zatím je to jenom ve větvích, protože vlastně si nejsem úplně jistý, jestli to potřeba. Jako je to potřeba, jako když se na to podíváte, není to divný? Jako očekáváte, že takhle to bude fungovat? Je to magie. Je to hodně divný, podle mě. A kdyby to dal dovnitř, tak to zase taky nejde, já nemůžu ten, protože kdyby to dal dovnitř, tak to znamená, že se vykreslí ten okolní div, prostě, tak to nechme zatím u té větve. Já jsem neslyšel? Kdyby těch for each bylo víc. Tak musel by to být vždycky k tomu jako nejtěsnějšímu. No je to divný prostě, je to divný. Zkus teda chatbotovi. Zeptám se. Hele, vy můžete v Latte, když vytvoříte blok nějakého názvu, tak ten blok, ty názvy v rámci jednoho souboru nemůžou být stejný. Prostě musí být unikátní. Kromě situace, že ten název zadáte dynamicky, to znamená, že tam dáte proměnou. Protože název proměny není známý, takže pomocí proměny se dají takhle vytvářet ty bloky. Tak jsem si říkal, co kdyby byly bloky prostě totálně dynamický. Že můžete třeba, já to tady mám v rámci embedu, vytvořit prostě blok pomocí podmínky, jo. Takže by se dalo takhle pomocí podmínky rozhodnout. Vlastně by to mohlo fungovat i normálně v celém souboru, že můžete blok vytvořit dynamicky. Jsem si říkal, to je super, já jsem to začal dělat v té dvojce, ale to byl oprůst to tam vyřešit. Takže to je taky věc, která mě tam teďka zůstává, jako je to ještě větev Latte dvojky, musel by to napsat jinak. Ale zároveň přemýšlím, jestli by to jako nevedlo, jestli je to vlastně úplně dobrý nápad, nebo je to úplně blbý nápad. Já fakt jako tady si nejsem schopen se rozhodnout. Co si myslíte vy? Kdo si myslí, že to je dobrý? Já myslím, že jsme něco podobného řešili a obcházeme to právě přes nějaký ty define a podobně. A jo. Já fakt, že vlastně není potřeba to nějak extra obcházet dál. Možnost je, když je potřeba. No když je potřeba, jo, akorát, že to není úplně jako... Že ta potřeba tak málo kdy, že... Že jo. Vlastně jako... Tak pojďme dál. Operátor jako s vysvítko v Latte, ale ten null safe, ono se to podle mě hodí spíš jako ve chvíli, kdy máte nějakou, nepřímo jako proměna a na to filtr, ale když máte nějaký podvýraz, kde použijete ten filtr, takže vlastně pokud je ta hodnota null, tak se ten filtr nevolá a volá se jenom, když null není. Což by na jedné straně mohlo být jako zajímavý v kombinaci s tím, že v šablonách se nepoužívá strict types. Což je vlastně možná, jako dá se říct, jediné místo v našich aplikacích, kde nepoužíváme strict types. A je to z toho důvodu, že je to těžké na to přejít. Člověk si neuvědomuje, jak tam velmi žongluje s těma typama. A když byste chtěli přijít na strict types, tak by se právě hodilo, občas něco mít možnost přetypovat. Jenomže tady to klasické PHP přetypování je vlastně strašná operace. Protože to je operace, která jako přetypuje cokoliv, bez jakýhokoliv respektu. Vlastně je to věc, která by se v kodu moc neměla vyskytovat, jenom úplně naprosto výjimečně. Protože to, co bych chtěl doopravdy, tak kdyby v PHPčku existovalo něco jako přetypování, když máte vypnutý strict types. To znamená, přetypujete pouze za předpokladu, že ta změna je jako bezestrátová. Tak jsem si říkal, že přesně na to by se dalo udělat nějaký jako filtr. A tam by bylo úplně super to udělat i s tou nullable variantou. Takže nějaký var přetypování na bool, tak prostě jednička by se přetypovala na true, nula na false a nul by zůstal jako nul. Takže to je další taková věc, která tam je. Klíčové slovo in, tady trošku kecám, protože to klíčové slovo tam existuje už jako poměrně dlouho. Protože mě vždycky fakt jako strašně štval tady ten zápis, to in array, tak jsem si říkal, že by bylo super tam mít to in.
Já teda už jako po 20 letech, nebo jak to udělám z PHPčko, už si pamatuju i pořadí parametrů, protože tady je taková mnemotechnická pomůcka, že to je jako in array. Že to je v tohle pořadí, ale pak jsou funkce, kde to tak není, takže si musíte pamatovat, kde tohle platí. A já jsem si říkal, tyjo, taková věc by se dala rozšířit třeba i na substring ve stringu, zjistit. Ani se vás nebudu ptát, vím, že to je kravina, ale je to tam. A když už jako člověk to začne řešit, tak si řekne klíčové slovo not. Protože PHPčku not není, je tam vykřičník a ten vykřičník je prostě strašně nenápadný. A jako musíte uznat, že a zvlášť, bavme se teď chvilku, bere to z pohledu těch šablon, že těch šablonách, já když jako vizuálně tady přepínám ty dvě věci, tak jako to not je tam, to not jako má něco do sebe, no, ale ani se vás nebudu ptát. Vím, že to nechcete. Je to dobrý. To je dobrý. Je to dobrý. Unless. Cože? Unless. Unless. Třeba máme speciálně napsané metody, které mají v názvu jako not, že máme is allowed. Jo. Právě kvůli tomu, že ten vykřičník předtím jsme prostě se to tam ztratilo, tak máme speciální metodu, která dělá jenom opak. Tak já tam ten not dám. Tak já tam ten not dám. Jako je to hotový, jenom to tam. Načtení bloku z from parent, já nevím, jestli byste to mělo takhle, ale jde o to, že to je něco, jako když voláte v PHPčku parent dvojtečka název metody. To znamená, načítáte tu metodu jako přes this, ale načítáte už z toho předka. A jsou situace, kdy si to hodí, že chcete načít ten blok, ne jak byl definován v aktuální šabloně, ale jak byl definován tý rodičovský. Narazil jsem na tu situaci, že to někdo potřeboval. Měl jsem tam rozpracovaný nějaký analyzátor, kolektor, který vlastně dokáže otevřít šablonu nebo adresář se šablonama a projít to a zjistit, co se tam používá za filtry, za značky a tak dále. A což by se mohlo hodit třeba k tomu, že no, to se právě nezjistil. Takže zůstala ta větev. Jako téma, který, a myslím, že i ty, Davide, jsi tam někdy otvíral, tak je vlastně otázka, jak se přenášejí parametry různě do bloku a tak. Protože samozřejmě tím, že to vzniklo nějak historicky, byl tam nějaký historický vývoj, tak ty pravidla můžou být trošku tricky a já si myslím, že, nebo aspoň já takhle hodně narážím na to, že bych chtěl, když vytvářím šablonu, tak vědět, že prostě nějaký parametr dostanu prostě třeba přímo do layoutu a pokud možná nedostanu jinam nebo do nějakého bloku, abych je nějaký bezpečí, že si třeba někdy nepřepisuju nějaký parametr. Takže já tam mám nějaký větve, který se snaží tohleto řešit. Konkrétně, že se tam dá přepínat mezi režimama, jako starým, kompatibilním, novým, ale to je jako hodně téma na dlouhou trať. Jedna z věcí, kterou jsem narazil z roku 2013, a to je feature úplně boží, já ji tady já jsem teď už tehdy na něm dělal video v tom roce 2013. A spočívá to v tom, že vám, když vám vyskočí jako laděnka, který má trošku jinou barvu, tak vám dole vyskočí a ta konzole a vy můžete ještě s tou aplikací posmrtně komunikovat. A ona normálně jako reaguje, všechno se vypisuje, což je jako mega mazec. Wow. To si ho koukal z Ruby on Rails, že? Oni to tam hlíte? Jo. No, hele, problém byl v tom roce 2013, tady bylo PHP 5. A PHP 5 při jakýkoliv chybě umřela, prostě smrt. A ve chvíli, kdy máte konzoli a nesmíte v ní udělat překlep, jinak ta komunikace končí, tak to je malé. Přišla PHP 7 a PHP 7 to vyřešila tím způsobem, že se tam vyhazují prostě výjimky, tam vznikly ty error jako základní výjimka pro tyhle ty situace, takže se to dá krásně odchytnout. Takže to vypadalo, že PHP 7 by to konečně mohlo jako být realizované. A já jsem si uvědomil, že vlastně když vy máte ten stack trace u té výjimky, tak tam není this. Tam máte metodu, máte parametry, ale nemáte tam this. A bez toho DIS je to víceméně úplně na hovno. Protože většinou něco potřebujete jako zjistit z toho DIS. Takže vy sice víte jako parametry, ze kterými to bylo voláno. Ale dnes už nevíte ani ty lokální parametry, protože to se vlastně vyhodilo z těch errorů. Takže já jsem si říkal, to by bylo úplně super, kdyby v callstacku bylo přítomný i DIS.
A to by se dalo vyřešit tak, že by to, na to stačí podle mě napsat RFCčko. Takže kdyby někdy jste měli prostě chuť zjistit, jak se píše RFCčko a napsali jste RFCčko na tuhle tu pro mě užitečnou věc, tak já bych oprášil potom tady tuhle tu feature a prostě dalo by se posmrtně komunikovat s aplikacema. Nebylo by to nějaký security issue? Jak to zvolá? No tak tam, hele, tam kde je leděnka, tak tam už to víc jako neposereš. Tak. Já si musím vyklepnout z tohoto. Jo, to je taky, ještě to je tam strašně dlouho. Když jako validátor haže výjimky, tak by tam mělo být nějaký IS, který prostě funguje stejně a vrací vůli. A proč ještě není hotové? Já nevím. Já asi nevím, no. Tady tohle jsem našel. PHP generátor je knihovna, která je tak strašně jako hotová, že já jsem tam našel jednu jedinou větev, která je teda stará taky jako moře let. A ta nabízí jako trošku jiný API, že by místo tohoto se používalo prostě bez těch set a get. Podle mě to vzniklo v době, kdy se používali všichni jQuery a rozdíl mezi setrem a getrem byl v tom, jestli tam dávám parametry nebo nedávám. Třeba to jednou přijde zase do módy a já budu rád, že tu větev tam mám. Budu ji upravovat. To je věc roku 2013 a to je věc, která mi neskutečně chybí. A je mě hrozně líto, že skončila třída validátor přímo ve Forusech. To znamená, že validace zajišťuje třída, která jednak může těch validací provést několik, to znamená, může vygenerovat různé chybové hlášky, takže například, když validuju e-mail, tak ho může syntakticky ověřit, můžu si nakonfigurovat, aby třeba ověřovala funkčnost domény nebo nějakého toho MX záznamu. Zároveň by řešila, jak se to má přesně vyexportovat do JavaScriptu, aby na straně JavaScriptu se udělala adekvátní věc. A prostě to slaví 10 let, ale to tam není. A nekopíruje to trošku jako schéma, nebo jako, že by to na to nějak napasovat trošičku, protože schéma taky validuje nějaký data a validátor taky validuje nějaký data. No a to je zase ono, no. By se to dalo udělat nějak jinak a jsme u toho. A dynamický kontejner, to je jaký to AddDynamic nebo tyhle ty věci, já to tam mám prostě rozpracované taky celou dobu. A já jsem si říkal, že bych to mohl dotáhnout do konce, já vím, že existuje v Contribute přímo jako řešení, ale já bych to chtěl udělat na bázi toho, že dneska máme element template, takže vy si tu templateu připravíte a pak jenom kopírujete. Ale tohle to jsem našel z roku 2014 takový, k tomu dokonce byl nějaký HTTP klient, který načítal stránky. Tady jenom vidíte, že třeba v té době byla jako verze 2.2 a ono to vypadá fakt dobře, jo. A když se podíváte trošku na ten kód, tak to připomíná takové ty promise, jo. Že se zavolá nějaký ten client load, on vlastně vrátí objekt, na kterým se potom něco kontroluje. A to jsem říkal, to je jako opravdu, toto je mi líto, to byla bomba. V Neonu možnost, to dokonce jsem zjistil, že jsem o tom psal už tehdy jako na Facebooku, teda Facebooku, na forum, že vlastně si načtete nějaký existující neon, který má komentáře a tak. A místo vygenerování nového neonu, tak zavoláte update a řeknete mu, tady je jako ten původní a tady jsou nový data. A on to vygeneruje tak, že zachová ten formát, jo, takže u toho původního, u toho posledního jenom přibylo to číslo. A je to prostě věta, která tam leží strašně dlouho, takže bylo taky je to další věc, která tam není. Meta informace v definicích služeb, úžasná věc. Prostě v podstatě každá část, která se nějak podílí na úpravě definice služby, včetně samozřejmě přímo definice třeba v konfiguračním souboru, a nebo různých extension, by si tam dala svoji informaci. Takže ve chvíli, kdyby třeba došlo k nějaké chybě, tak on by řekl, hele, je chyba u služby, která si je definována v tomhle souboru a na tomhle řádku. Nebo definována pomocí téhleté extensiony tehdy a tehdy. Bylo by to úplně super, jo. Já tady u toho DIčka těch větví bylo tolik a tam bylo tolik skvělých věcí, že já jsem to jako jenom zhrnul, že to bylo fakt jako strašně moc. Tak potom jsou projekty, jako začnuté projekty, které vlastně nikdy nebyly dokončené. Projekt SAFE řeší tu věc, že v PHP funkce v případě chyby kritické
vyhazují většinou e-warning, ale vy většinou chcete, aby to vyhodilo výjimku. Já třeba, když dělám nějaký jednorázový skripty, tak vždycky automaticky přepnu do toho chování, že prostě jakákoliv chyba, okamžitě výjimka, okamžitě zabít aplikaci. Tohle téma se řešilo strašně dlouho. Tady ta safe byla třída, která funguje tak, že když před název jakýkoliv funkce napíšete na začátek safe, dvojtečka, dvojtečka jako třídu, tak se přepne tady do toho bezpečného vykonávání. Protože ono to ve skutečnosti není tak jednoduché, jak se zdá. Jo. Protože například, když vy přepnete error handler, zavoláte funkci a vrátíte ho zpátky, tak pokud je to funkce typu PHP replace callback, tak v těch callbackích to zase musíte jakoby vypnout a zase na konci callbacku zapnout. A je to vlastně strašně tricky způsob, jak to řešit. Nebo druhá možnost je nedělat to přes ten save, prostě zapnout to automaticky pro celou třídu, aby ta třída tak fungovala, nebo pro celý soubor. Prostě těch možností nejde bylo tolik, že to skončilo u nějakého repozitáře někdy nehotového. Assistant, to dokonce už mělo jednu chvíli dokumentaci a šlo vlastně takový nástroj, který vám vygeneruje prezentery, šablony, předpřípravy, prostě projekt. Taky to nevzniklo. Potom Command Line, to je extrémně starý projekt, který vlastně sloužil k tomu, aby parsoval věci na příkazový řádce a dali se, uměl podpor nějakých barviček a dalo se přes to cokoliv spouště, tak to taky není. A poslední věc, kterou tady zmíním, která není, a tam s tím mi pomáhal Ondřej Mirtes, a to je nástroj, který dokáže zjistit, projít zdrojové kódy vaše a zjistit, jaké se tam používají metody, jaké se tam používají třeba značky v šablonách a provést nějaký anonymizovaný výsledek, který by vlastně sloužil k tomu, že bych byl třeba schopen zjistit, které věci se vůbec nepoužívají nebo které parametry se nepoužívají a tak dále. To usnul. Takže já jsem vám tím chtěl jako ukázat, co všechno není. A já na závěr bych se rozloužil citátem, který vygeneroval ChatGPT, že začít je krásný úvod, ale dokončit je skutečný triumf, nebo jen ten, kdo dotáhne dílo do konce, pochopí pravý význam úspěchu. Tak to je. Díky.